Poslední zářijový víkend také patřil Lennox Cupu, který byl klasifikován jako čtvrté kolo hokejové ligy na elektrických vozících. Předposlední kolo této soutěže vůbec poprvé pořádala Plzeň, která je se svými Indiány zároveň nováčkem v této lize. Jedná se o ligový turnaj, který je vlastně součástí české EVH ligy, která je složena z pěti turnajů. A každý tým vlastně účastník pořádá jeden ten ligový turnaj, kde se vlastně započítávají body a potom na posledním turnaji je vyhlášen celkový vítěz v rámci těch pěti ligových turnajů. Připomeňme si, že florbal na elektrických vozících má několik svých specifických pravidel. V tomto sportu nezáleží na pohlaví. Proti sobě hrají dvě pětičlenná družstva. Minimálně dva hráči z každého týmu musí mít hokejku T-stick, tedy hokejku, kterou nemůžou držet v ruce a je připojená k vozíku. Ostatní hráči jednou rukou drží hokejku a druhou ovládají svůj vozík. Všechny vozíky však nemají stejnou kvalitu. Všechny vozíky nejsou stejně vybavené, nemají stejnou rychlost, záleží to vlastně na finančních možnostech každého, protože většinou to bývá tak, že si ten hráč ten vozík pořizuje za vlastní peníze, ale lze získat na to různou dotační podporu od různých organizací, právě například bariéry k tomu napomáhají. Této ligy se celkem účastní pět týmů. Dva jsou z Prahy Jaguars a New Cavaliers. Dále pak Rejnoci ze Zlína, Tigers z Janských Lázní a také domácí Indiáni z Plzně. Nejzajímavější utkání se očekávalo od toho úplně posledního, kdy proti sobě nastoupily dva pražské týmy, tedy New Cavaliers a Jaguáři. Oba týmy všechny svá předešlá utkání vyhrály a pokud by Jaguáři vyhráli i ten poslední, s předstihem by si tak zařídili celkové vítězství v lize pro rok 2012. To se však novým Cavalierům podařilo překazit. Ve vypjatém utkání zvítězili nad Jaguáry 4-1 a v celkové tabulce ligy se tak dělí tyto dva týmy o průběžné vítězství. Vše se tedy rozhodne 17. a 18. listopadu na závěrečném turnaji v Trutnově a Janských Lázních. Přestože Indiáni Plzeň pořádají tento turnaj poprvé, protože jsou nováčci, si myslím, se zhostili velice dobře a byl to kvalitní víkend, nejenom co se týče herně, ale tím, že jsme se setkali, měli jsme valnou hromadu a tak dál, takže myslím si, že velice dobře zorganizováno a pro nás, protože jsme vlastně vyhráli, tak i úspěšný.